Čau, tady Kryptach. Vítám vás u novýho dílu XCO Guru, první minuty. Dneska se podíváme na hru The Park, což je gamesa, která je hororová, poměrně i dá se říct, že je docela krátká. Každopádně tuto hru má na starosti na svědomí Funcom Studio. Jedná se o nezávislý studio zhruba o 100 lidech, který se v podstatě v minulosti od nějakého roku 1993 soustředili hlavně na MMOčka a dneska tady máme od nich teda hru The Park. Od Funcomu jste asi mohli hrát v minulosti třeba Conan Exiles nebo Age of Conan, Anarchy Online dělali, The Secret World nebo Dreamfall. Dneska se podíváme na jejich poslední počin, což je hra The Park. Jak jsem říkal, jedná se o hororovku. Teďka je nějakých 11 hodin v noci. Rodinu mám pryč, jsem tu sám, takže jsem zhasnul, nandal sluchátka a jdeme na to. Plíny mám taky připravený, takže pohodička. Tak, je to Funcom Presents, jasně. Já vám do těch jejich vyprávění asi moc kecat nebudu. Vždycky si poslechneme, co nám chce Bůh ta říct. A pak budeme pokračovat. Tak, máme tady intro. Tak výborně, na začátku hry se v podstatě probudíte rovnou v tom parku, kam jste s tím svým synem chtěli dojet za zábavou a tady začínáme. Tak co se týče grafiky, žádný extrém to není, není to ani špatný, není to ani nijak dechberoucí. Je to klasika, taková, jakou byste u těch arkád v podstatě asi čekali. Takže nic závratného, co se týče grafiky. Ovládání vypadá zatím, i když já nemůžu zatím moc chodit rychle, ale to se asi brzo změní. Tak, tady si přečtem, co píšou. Atlantic Island Park. No, tak to uvidíme. Já si to úplně nemyslím, ale... Třeba se ti tam bude líbit, děvče. Tak, tohle to jsou nějaký jejich auta. No, jak říkám, ta grafika není nic ohromujícího. Tak, tamhle je konec parku, jinak všude skála. Nic, dobrý. Jdem do parku. Jdem se podívat, co se bude dít. Tak, jinak co se této hry týče, tak hrací doba je docela dost krátká. Jedná se o nějaký asi 3 až 4 hodiny hraní. Záleží na tom, jak to budete procházet a co tam budete všechno dělat. Nicméně ta hlavní linie je zhruba na nějaký 3-4 hodinky a máte hotovo. Další věc, kterou ta hra pro mě určitě má plus, není to složitý... A, už máme syna v parku, výborně. On nám tam zdrhnul. No, já se podívám teda, jestli to skutečně byl on. Koukneme se do toho auta. Tak jak jsem říkal, ta hra je dobrá v tom, že pokud opravdu chcete jednoduše získat 1000 achievements za tu hru, tak za ty 3-4 hodiny to dokážete. Není to nějak složitý, ta hra ty achievementy v podstatě dává zadarmo. Tak jak to občas u těch arkád bývá, ty jsou asi na ty achievementy nejjednodušší. Tak Boris tady fakt není, on mi zdrhnul do toho parku. No bezva, no. Takže takhle hra začíná, jdem za ním. Tak ve vodě vidět nejsem, no to bych chtěl asi moc. Nevadí, nepodstatný. Jinak to v okolí vypadá docela pěkně. To není špatný. Tak frajer nám otevřel, už máme zelenou v mřížích, tak hurá za klukem. Neposloucháš, mate malej. Mám zase šprajcnul.
Jo, jasně, Bčkem můžete na něj volat. Podle mě toho kluka tím asi moc nezavoláte, co to je za šaška? No, toho kluka tím nezavoláte samozřejmě, ale když mačkáte to Bčko, tak on na něj volá a vy před sebou vidíte pointy, kam buď to musíte dojít, nebo musíte něco udělat a tak dále. Takže určitě Bčko používat. Ona nám do toho příběhu asi takhle bude vyprávět. Když ona mluví, tak já nemůžu moc nic moc dělat. Chodím pomalu. A? Tam to není moc hezký. No, vida. Jedu po eskalátorech a šup, píp. Jak říkám, není to fakt na ty ajichy složitý. Co pak? Co se děje? Pozor. No, vida. No tak to se nám trošku změnilo to okolí, teď už to není moc hezký park teda asi. Kurva, proč je tma jako? Protože horor, jasně. To není hezký park. No to by mě taky zajímalo, co se stalo. No, tak... Volám na kluka, kde seš? Podíváme se. Kam běžel ten malý šmejt? Tamhle. Jdeme za ním. Běžíme za... Zámek hrůzy přede mnou, výborně. Tak, zkusíme ho doběhnout, ale... Co je? Hnus, zůstaň vevnitř. Měl bych si možná už dát tu plínu pod sebe. Kde seš? Tak, já jdu za ním. Podíváme se, kde je. Aha, maminka už je vyděšená. Já bych byl taky, jako. Vůbec nechápu, proč tam ten kluk šel. Co tam máme? Tam něco je před náma. Jo. Bota. To jako frajer běží, upadne mu bota a on běží dál bez boty, jo. Fuj, co to je? Za šmejda. Chipmunk. Nevím, chipmunk vypadá jinak. Tenhle kurva není moc roztomilej. Ha, co pak to máme? Nějaký dopis? Ježíš, no tak to číst nebudem. Moc dlouhý. Jdem dál. Tak šup za ním, kde pak seš, hochu? Tak, všude tma. Hnus. Zábavní park, to je zajímavý. Co to bylo? Ty vole, jak zombík. Kde? Nic, kašlu na to. Jdeme. Ty vole, teď na mě něco vyskočí, já se zechču. Mi to ukazuje, že mám jít tamhle. OK. Něco jede. Koleje. Labuťka! Budeme jezdit v labuťkách. Výborně! To bude krásný pojezd. Kam to jako s tím pojedu? No nic, tak nastoupíme. Tak a jedem. No, hýbat se v tom nemůžu. Můžu v podstatě jenom omezeně takhle hýbat hlavou. To je všechno. Jako... tam je tma. A já tam nechci. Já už nemůžu vystoupit. No. Kruci prdela, hlavně ať na mě něco nevyskočí. Já si nechčiju do trenek. Ty vole. Aha. Pohádka. Teda, ale tma to je řádná, jako. Já úplně vidím, jak se budu koukat na tu pohádku a nikdo na mě skočí. Já to na vlade sežeru. Zatím se nic neděje. Vyprávění, jasně, frajer jí veme sekerou. A co to bylo? Kurva, co to bylo?
No, my wife. Pane, I cannot bože. Do that, said the man. Alan, where did you go? Then we will all four starve, you fool. Nic. Hansel and Gretel overheard their parents talking, and Gretel began to weep. Nic, jedem dál. Do not fret, Gretel, Hansel said. He crept out of pojedeme the hut, gathered white stones from the ground to fill his pockets. Pryč. Pryč, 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 pryč. Zatím nic, v klidu jedem. The next morning, the mother gives them a slice of bread. Ty vole, teď na mě něco skočí, já to vím. To je hnus. Clever Hansel leaves a trail of white stones behind them as they pass into the woods. When their father leaves tak. Them, the children wait a while. Ten... Tyba, ty vole, já se ani nemůžu otočit. Viděli jste ho? To je ten chipmunk zmrt. Do píči. Ty vole, teď mi skočí na záda, já se nemůžu otočit, ale vůbec jako. Tohle je maximum. Jeď, jedem, kde mám pár let, můžu veslovat pořádně rychle. Nemůžu nic, můžu jenom sedět a čumět na pohádku. Ty vole. Kde seš? Kde je ten chipmunk? S těma ty vole, co je? Co se děje? Nikde nic. Ten se vrátí. Ten malý čipmančíček se vrátí. Určitě. Jeď. Ty, proč já jsem sem les? Kde je? Určitě ve vodě někde. Ten malý šmejt. Ne. Není tady. Tak. Jiníček a Mařenka. Krásná pohádka, chci už pryč. Dobře, tak ještě pokračujem. Proč to vůbec, ono to vůbec nejede, jako. Tak, šup, kde je? Já vím, že na mě určitě ten šmejt vyskočí někde. To je úplně tutovka. Tma, čarodějnice. Ty, jako je to docela dlouhý. Asi bych to klidně i zkrátil. A nevypadá, že to půjde. Nikde. Kam šel? On je tam někde schovaný. Nebo sedí za mnou a já se nemůžu vůbec otočit. Kde je konec té jeskyně? Tady budu 2 hodiny jezdit v jeskyni, už to vidím. No. Tak. Fakt nemůžu vůbec nic dělat, prostě jenom sedět a koukat na pohádku. A čekat, kdy mě ten chipmunk přepadne a sežere a ukousne hlavu. Ježišmarja. Jedem. Ty vole. No a je to tady. Ty vole. Smrt. Kde je? Kde je ten smrt? Kde je? Co to je? Slyšíte ten zvuk, jo? To je prostě průser. Nějaký průser. Nevidím. Jako... Nic moc pocit, já úplně čekám, kdy na mě vylítne nějaký ten chipmunk. A? Pozor, teď jsem dostal achievement, to je určitě na rozptýlení. Budu si číst, co jsem dostal a skočí na mě ten šmejt. Hele, tamhle je konec. Jedem, tlač to. Ježišmarja. Ty mě nenechaj dojet jenom tak. Tomu nevěřím, to není možný. Že by se mi jenom ukázala, tím to skončilo, jo? To je jaký divný. Ta pohádka je trošičku na ruby, řekl bych. Vypadá nějak úplně jinak, než ji teda znám já, no, ale...
Možná, že to je v nějaký jiný knize, než jsem čet já. Nebo než četli mě, když jsem byl malej. Aha. Hele, už jsem skoro na konci, už skoro výjíždím. To bych mohl přežít. Asi bych to mohl přežít, ale fakt mě úplně prudí, že se nemůžu otočit. Vůbec, já nevím, co je za mnou. Slyším jenom samý hnusný zvuky, jak kdyby mi někdo dýchal za zádama. Je, hele, děti, vy jste roztomilí. Oni paní spapali. No, už jsem venku. Hele, z toho šutru teďka na mě skočí ten magor. Vymaštěnej. Kde seš? Já to vím, že tam seš. No, aha, už se zase něco děje. Ty vole. Huso, jeď. Jeď. Nikdy nic. Tak já nevím. On si na mě počká na tom nástupišti, ne? Nevidím ho. Není tady. No nic. Takže první cave jsme přežili. Nechci vystoupit. Dělej vystup. Vystup. Než mě chytne za prdel. Jo. Jsem venku. Super. Super. Tak rychle odsaď. Ten šmejc tady není. A? Vida. Další achievement. Říkám. Není to nějak složitý. Jdeme pryč. Tak, zase Bčkem. Voláme na kluka, kde je, aby se nám ozval, nebo aby jsme věděli, kam máme jít. Ale on se neozývá. Tak poslechneme si, co nám chce říct, paní. Tohle je celý park. Takže tady vidíte všechny ty atrakce, které v tom parku celým jsou. Podle toho můžete chodit podle této mapy. Tak já se podívám zpátky nahoru. Tak, tudy jsme přišli v podstatě. Tak. Kam mohu jít jako? Jo, už můžu i běhat, to je super. Tady se jít nedá, to je uzamčený. Tak, tady nic není. Nic. Nic, tak jdeme zpátky. No moment, to je ten šmejt. Tady byla ta socha. Jako kde je? Ano. Chipmunk chat. Ty vole, to bude ten šmejt, celou hru po mě půjde určitě. Tak. Vrátíme se zpátky na začátek, aby jsme se podívali. Tak tady máme barák hnusu. Dá se sem jít? Asi ne, co, jenom namalovaný. Jo, jasně. Ty, já vždycky, když se otáčím, tak mám pocit, že mi někdo skočí na hlavu. Úplně to z toho čekám. Vzkaz? Výborně. Tak, já jsem to trošičku posunul, aby jsme do toho parku šli dál. Vydal jsem se k autodromu. Za klukem. Je, hele, zase něco na čtení. To asi moc číst nebudem. Dobrle! Kurva! Tak, teď jsem si nachcal. Fuj, Tyxel, co to bylo za hnusnou asijskou smradlavou holku s mokrýma vlasama. Fuj, pryč, běž, ty vole, ono to nejde, ona půjde za mnou, jdi. A už běžím. O tam teď pryč, ta byla ošklivá. Fuj, to byl hnus. Tak to ne takhle. Tak už jsem u autodromu. Dobrý. Tak tenhle ten autodrom už asi nepojede. Tomu není moc dobře. Tak jdem dovnitř. Koukneme se, kde máme kluka. Tak, nikde nikdo. Tady
Zatím se nic moc neozývá. Tak prázdno. Nikde nikdo. Tamhle svítí jedno auto. No to je divný, že jo? No tak tam mám jít asi. To je jasný. Tyva, hele, jak na mě někdo vyskočí. Já půjdu takhle pomalu. Ale máme tam jít, no. Tak kde je vevnitř? Kde je vevnitř? Nikdo. Zase nějaký papír. OK. Co? Aj! Hele, achievement. V pořádku. Nemůžu se hýbat, nemůžu dělat nic, můžu jenom čumět. Tak, kluci, now! No, to bylo těsně. Už se můžu hýbat, už se můžu hýbat. Co je, kde jste? To vím, že tady někdo je. Někdo na mě vyskočí, to je tutový. Ne? No, evidentně chtějí, abych se šel podívat tu mou autíčku, že jo? To je jasný. Co to? Tady jako brčí dítě. Jako nepřijelo to autíčko dítě, ne? To už by bylo moc, trošku crazy, underground. Wow. Nic tam není, já jdu nahoru. Všechno je starý, hnusný, plesnivý, americký. Tak, jdeme se podívat tady nahoru. Jestli tam, kde je ten chipmunk? Ten určitě čeká za nějakým stromem na mě. Hele, ruský kolo. When I came back, the sheriff was standing next to the car, watching my boy through the window. Didn't like what I saw in his eyes. Judgment. Tak, dojdeme nahoru k tomu ruskému kolu, že bychom se povozili. Uvidíme. Uvidíme, co tam bude. I know what you're going through. My daughter Helen, she just ona když takhle kecá, tak ona nemůže chodit rychle. Můžu chodit jenom jak šulín. Pomalinku. Help is agony. I'd rather die. I wanted to scream. I'd rather you pulled your gun and shot me. But instead my mouth said, yes, sheriff. Takže bychom měli kluka v nějaký té kabince. No to se podíváme. A nebo tam na nás bude čekat zase ten chipmunk. Chipmunk s červenýma očima. Ha. Máme jít dovnitř, do té kabiny. Tak jo, jdem se podívat, co tam najdem. Tak to musíme takhle obejít, to závradlí. Jo, už můžu běhat, konečně, pane bože. Tak, co tady máme? Co to je za hnus, jako? Zpomalit. Asi než to zastaví. Ty vole, na mě někdo vyskočí. Jo, hele, ke křečkovi. Tak jdem. No to jsem zvědavej. Mě zajímalo, kdo mi to pustil, jako když jsem si to sám zastavil. No, to je jedno. Zatím jsem tu sám. No. Krásný pohled na celou hru. To je divný. Nemyslím si, že to budu sám. Tomu nevěřím. Tady někdo bude. He came in with some of try to flirt and feel like the others. He just ordered a coffee and sat there. Jako není to moc dobrý pocit. A já nemám rád vejšky, kurňa. A když u toho pobleju ještě tak dobrý. No fuj. Jako, můžu vám říct, že nejhorší pohled pro toho, kdo nemá rád vejšky,
Tak já nevím, kolik lidí z vás hrálo Crackdown 1, ale tam je v té jejich, v tom jejich městě, v Crackdownu, tak vy jste policajt a jakoby máte vymlátit tam ty lidi a to není podstatný teďka. Ale podstatný je, že tam dokážete vyskákat na jednu úplně fakt jako vysokou věž, kam jsem se dostal asi po 10 minutách skákání na tu věž. A když jsem byl nahoře, tak se mi jako fakt nedělalo dobře. Já to nemám rád celé, kurva, jeď dolů. A nemusím tyhle ruský kola, moje žena mě vždycky na to táhá na matějský voutě a já na to seru, jako, takže jedem dolů. Tak, jsme dole, teď tu na mě někdo bude čekat. To není jenom tak. Ne! Zmrt! Co to bylo? Jdem se tam podívat. Pusť mě ven. Kde je? Ty vole, on už tam není. Co to bylo za šmejda? Není tady. No. Co kde je? Nějaký ty kabince? Co to je za zvuky jako? Aha, mám jít zase do té kabinky. On tam na mě určitě nějak bude čekat nebo něco. Tak co bude? Co mám dělat jako? Tak já to pustím. Tak. Kdyby byl někdo v té kabince. Dáme to rychleji. Bude někdo v té kabince. Stopro. To je prázdná. Co další? Prázdná. I tak na mě někdo vyskočí. Já budu čumět do kabinky a on bude za mnou na tom skle určitě. Jak ta dylina v tom baráku. Prázdný. Taky prázdný. Tak co je, jako prázdný. Prázdný. Zase prázdný, no tak já nevím. Proč jsem se měl chodit, ukazovalo to, že mám něco tady a... Ty vole. Ne, to byla nějaká past. Za chvilku na mě vyskočí šmejt s klem nebo něco takovýho. Prázdný, všechno prázdný. Kolik tam těch kamínek může být? Asi hodně. Prázdný. Ty vole, kašlu na to. Jsem to vykašlu. Alan, where did you go? Elane, kde seš? Kulumé, nebo Kulum se jmenuje, Kalam. To je hnusný jméno, takový jsem nikdy neslyšel. Ne, to je všechno prázdný. To zkusím ještě zrychlit. Šup, dělej, jeď. Ty vole, co to je za zvuk? To má nějaký divný zvuk? To jsem asi neudělal dobře. Myslím si, že ruský kolo se za chvilku vypotácí z těch pantů. Jdem pryč. Pryč, drhej. Půjde ven, tamhle. Pryč. Když se to utrhne celý. To se utrhne jako. Maria, půjde ven. Tamhle. Drhej. Fuj, to je odporný zvuk, skřípající hnusný zvuk. A nic tu není. Kud mi to bolá tam? Proč? Moment, tam něco je. Já už to vidím. Jo, tady. Report. Nevím, k čemu mi to bylo dobrý, ale... Jdem pryč. Ten zvuk je hrozný. Jako můžu vám říct, že bych tam nechtěl být. To opravdu. Tak pak jako ne. Drhej. Jdeme. Jež. Sádám na to. Tak. Teď se dostáváme do další části parku. Jo, a máme tu dýma běžet. Hele, co to je? Ty vole. Je to jenom hračka. Co to je? Tuhle těsně. Odměna za těsně, ano, výborně.
Super. Možná tu tisícovku dohraju, aniž bych vůbec studoval, co mám dělat. Tady nikdo není, ale. A na tom kole to chybělo? Tohle ta kabinka. Nic, jdem dolů. Už zase nemůžu běhat. Frajerka zase žvaní a... Tak, kam se dostaneme teď? No, každopádně já to budu muset brzo ukončit, abych vám v podstatě tu hru celou neukázal. Protože ta hrací doba není tak dlouhá a těch atrakcí není tady tolik. Takhle vám za chvilku budu moc pustit celou hru a budete z toho mít prd. Nic, já tadyhle dojdu dolů, tak abych vám neskazil zážitek a neprozradil všechny lekačky a hnusárny a všechno, co se v té hře děje. Tak to ukončíme. Jo, tak dojdeme tadyhle, jasně. Horská dráha, no to bude masakr, to bude pecka. Ale, jak říkám, to už vám nechám na vás, jestliže se vám hra líbí, tak si ji sosněte. V minulém týdnu byla v nějaký akci, teďka nevím za kolik bude, jestli 2,99. Každopádně je to docela takový oživení, je to docela příjemný. Po dlouhý době si zahrát nějakou takovouhle hororovku, takže jako super a třeba vyjde něco ještě podobného, tak se na to klidně podíváme. Do komentářů nám řekněte, jak se vám hra líbí, nebo jestli jste si ji stáhli a budete ji hrát. A my se uvidíme u dalšího videa. Mějte se fajn, tady je Kryptách pro Xco TV, první minuty s Xco Guru. Na hře The Park. Mějte se fajn. Čau, čau.